režisér, já těch do nového Fatlogu po delší odmlce, co jsem točil Fatlogy, jakož se teď po třech týdnech druhý den v práci. Takže jsem tady hodně dlouho nebyl a dneska asi poslední den hnojení, tak říkám, musím vám to ještě natočit. Já za to nepřipravím, máme tady půjčený traktor GCB Fastrack 8330. Je to půjčený od oficiálního distributora toho GCB pro Českou republiku od Pekas. Agregováno rozmetal RM20 zatím máme. Máme ještě půjčenou 936 Fendra, která je v diskách momentálně. Takže tu bohužel na video nevidíte. Udělám vám taky, nebo už jsem vám udělal pár záběrů dronem tohoto krasavce velkýho. On za tím teda vypadá jako bombónek, jo, to rozmetadlo, ale pak je to 330 koněvý traktor, tak se s tím hraje, že jo, víceméně. No, proč jsem byl 3 týdny indisponován takzvaně? Jelikož jsem z toho byl všeho tak pozitivní, tak jsem si musel jít odpočinout, abych nabral síly. A mezi tím samozřejmě rozhodili většinu kompostu, co jsme měli. Takže tohle už je, myslím, že poslední kompost, co máme. Hnojíme pod brambory, takže tam je pořádná dávka. A co je hezky. Tak tam hezky je nějaká pořádná dávka pod to. Je tady nějaká senáž, takže to pokouším se to nějak míchat, aby to bylo aby tam bylo jenom rozmetal jenom senáž třeba tu starou nebo hnoj, tak to tak se pokouším míchat vždycky trošku, je to namixované. Jo, u toho RMAčko to nedělá dobrotu, no. Tam mu toho dál hodně málo, protože pak se mu tam rozsype skříň kvůli tomu a zbytečná práce potom. Jo, tady to RMAčko, ta 20, tato vezme v pohodě. Přece jenom už je to novější mechanismus, novější stroj. Takže ten už to vezme v pohodě. Tak jsem si 3 týdny odpočinul. 3 týdny se netočil, nebo já už se netočil jako díl, jo, ale vydávám, furt vycházejí, ještě mám pro vás Fatlogy z jara, senáže, pak tam ještě nějaký žněv, ani nevím, ne, žně už tam asi nejsou, stohování tam bude, akorát bude, pak tam budete mít před Vánocema něco z jara, nějaký mix, co se nevydal, tak bude, taky bych chtěl něco od Gizba, no, nějaký kloubáči by se hodil. Jinak klasika, moje GCB, nebo co mám přidělený, manipulátor 534x70 Agri Plus a alias moje sportovní obutí, se stejně bojuju v tomhle hnojišti, což tady to jde, ale tady je mokrý, tady je mokro. Až se vždycky dostaneš na to natvrdo, tak už to je dobrý, ale do té doby se tam musí prohrabat. To vždycky klemíchám, tak je to takový čerstvější hnůj, tak trošku toho, trošku senáže, trošku tady toho krásného slehlého pěkného materiálu, je pěkný materiál, to je matrošek, pejk, a následně se to bude zaorávat 7 radličným opal agripulem. Jezdí tak, že to stíhají tak nějak. Jestli vždycky aspoň s tím odepsal na telefon, když tak řeknu. Takže tady nějak extra dlouho nestojím, což je fajn, člověk aspoň nenudí. A byl jsem překvapen, no, když jsem přišel z neschopenky a na place stál 936 Fendt a ten den zrovna, když jsem přišel do práce, tak přivezli tuhletu 8330 Fastracka. Kolik do dopravy to bude mastak. Kolik já říkal, že to je pohodlný, no. Že to je fakt jako pohodlný. Kolik já říkal, že skrz to zapřehání, třeba, že to je takový horší,
jak to má tu prdáku protáhlejší, tak, tak tam moc nevidí, ale že říkali servisáci, furt mi to tady mlátí. Říkali servisáci, že tam ještě musí domontovat kamery a na závěs, aby tam mě, jakože, když zapřál, tak aby viděl, což tam ještě prý, ale není. A jinak asi takhle, no. Klasický podzimní den už. Včera bylo teda ještě víc hnusný než dneska. Včera byla hnusná mlha. Dneska už je teda hezky aspoň. Především bylo nádherně. To bylo vlastně jako poslední pěkný den. Pěkný letní to, nebo letní podzimní, jako jde pěkný. Odjezd. Přistaviště Hamburg. Je mi nějaký mladí, furt nějaký kabel, to musíme rozdělat, tam je nějaký kabel a furt, sám, furt se tam mele. No, jak jsem tady nebyl, ale musím uklidit tady. S tím jezdil agronom, ale nějak extra s tím asi nejezdili. Takhle trošku rozmetali. Pak jsem byl překvapen, že mi to i umyl. Bylo to umytý trošku, namazaný. Tak jsem se celkem divil. A jak jsem říkal, byl jsem jeden den v práci, už bych zřešel na skupinku. Ne, sranda. Na co čumíš? Ukáže se, že jak Američan Vysočan. To je typo. Já se jenom jsem podívat. Hele, radši si koukej, jestli vyjedeš, jo? No to vypadá, viď? To ne, no, na to, že jsi prázdnej. Taková nová orba, jo, podmítka. Narušení kapilarity, no jo. Víš, a nechceš si dát sprchu, jak tady máme šampon, když tak. Tady bys měl takový šup, bych to na tebe mrsknul. Kamaráda, tady je to samá svi***. Pak to ještě umej, to bude. To zase bude na celý den mytí tadle. Z těch kol, když to dostanu, tady z té konzole. Tak kterou chytám lžíce, lopatu a tohle, ježišmarja, to si ještě užiju. My si okna ať pořádně vidíme. No, plán je příští rok, jak už někdy uvidíte tenhle vlog. Tak. Mám plán na rok 2021, co se týče videí. Byly fanlogo. Že se to možná změní buď. Kdyby se dělal dvou týdenní sestřih, nebo týdenní sestřih. A zase uvidí. Protože to ještě potřebuji pořádně domyslet, aby to bylo, že fakt. Takže no. Nějak. Nevím proč, a nějak přesto mohli takhle ty jednotvární videa. Třeba jo, když někde bude, co se týče, když budu někde u nějaký obsluhy, tak to je něco jiného. Až tam vám jako vysvětlí dost ty podstatné věci. Ale jsme tady, když to za chvilku bude furt dokola, tak to je potřeba nějak udělat nějakou inovaci, jak zvoně. Trošku to vylepšit. A tomu nějakou třešničku na dortu. Takzvaně. Taky tady, to je jak na nádraží. Chytíš kolej a jedeš. Fakt, že jo.
máme jednu. O malou námhle naberem. Mě napadlo, že bych ještě mohl na Instagram pár otázek. Už se mohli lidi pár zeptat na pár otázek, i když uvidíme, no, uvidíme. Ha, sluníčko vylezlo ven, výborně, krásný. Aspoň na chvilku vylezlo. Ještě jsem chtěl probrat ohledně. Děkuji, že jsem rád, že i lidi, co sledují tady Farlogy, tak sledují náš, nebo můj druhý kanál, který mám společně s Kukem. Ahoj, je Titanic a zvedá kotvy. Titanic už se zvedá. Jenom, Titanic, nedělej si prdě, ale vypluj ven nahoru. Nehraj se na ponorku. No, bych se k tomu vrátil. A děkuji všem, kdo sledují ty i náš druhý kanál. Tady máme s Koupičem a s Kristianem Spinar Farm, který tady je jako od 15 plus až, jo, jelikož tam jsou občas jako nevhodný výrazy, ale jsem rád, že to sledujete, že vás to baví, to zase trošku úplně něco jiné než tohle, je to takzvaně v našem stylu, kde hrajeme Farming Simulator, což je hra o zemědělství, pokud bych jim nevěděl. A máme takový odreagovačku takovou po práci nebo o víkendu, když je čas. Tady vždycky něco natočíme a tak není nuda, protože my se při farmingách míry nenudíme. A jsme rádi, že vy když koukáte na ty videa, takže ani vy se nenudíte, což je fajné. A jsme rádi, když nám odevzdáte nějakou zpětnou vazbu v těch videích. Začalo hezky sněžit. Dneska máme kolikátého? Dneska máme 20. listopadu. Nevím, kdy uvidíte to video teda. Ale teda dneska už teda sněží. Krásně. Sněží nádherně. Dobrá, tak se tady podíváme ještě nějaké otázky. Jaký je tvůj vysněný traktor a proč? Tak vysněnej, nevím, hlavně aby byl co nejméně bezporuchové, asi, nevím. Plánuješ odchod z podniku? Asi zatím ne. Kdy budou na samolepky? No, když to už teď to natáčím toho, to na tom, co jsem říkal, za to, vůbec, já už ne. 20. listopadu, tak v neděli, nebo jak po neděli bych je měl dát do prodeje, takže určitě budete mít určitě možnosti zakoupit. Jaký je tu jistý traktor, který by si chtěl řídit, ale netuším, že jsem odpovídal. Vymíš někdy Holanda, to nezáleží na mě. Co máš radši, kolový nebo teleskopický nakladač? Jaký je mezi tím rozdíl? Ten Fastrack máte půjčený nebo z toho koupil? Ten je půjčený do dneška. Mě to připomíná to rozmetání lodi tady přes tu cestu, vole. Po tom maku taky, vole. Taky takhle bylo hnusně. To si pamatuju, no, to bylo taky, ale to sněžilo ještě víc, to bylo bílo dokonce. Už pár minut. Chystá se v příštím roce změnit práci, nevím, možná jo, možná ne, ale uvidíme.
Jaký traktor máš nejraději? Prosím pozor do videa. Hele, asi John Deere Fendi Case, to asi moje neobně. A tohle se mi, ten Fast Track se mi moc líbí. A pozdrav do videa. Kde to mám? Pozdrav, kde to mám? Pozdrav Dan. Kurně, teď se to tady... No, teď se to ztratilo. No to je jenom, prostě pozdravu Dana. Plané 4 z mě, to už jsem na kamionáka. To jsem ani nepomyslel, že bych dělal kamionáka. Jako neříkám, že by se mi to nelíbilo, jako jo, já bych si ten kamion vymazlil podle sebe úplně, jo, ale... To jako bych si vymazlil podle sebe, to aby bylo jak v pokojíčku. No, co bychom řekli dále, co tady máme? To už je jaký poslední jaký práce, když už to bude taková jenom dílná. Ještě musíme teda vykydat kravám. Na odskovně a na práškovně, jak tomu říkáme. Na co všechno, mám řidičáky, no. Tak skupina T jako traktor. Jo, Bčko, Cčko. Taková klasika. Pak se někdo ptal, kde jsem studoval školu, tak vysvětlí nad Sázavou, obor oprava zeměnských strojů a autoškolu se dělá na 7211 Detoro. Takže klasika, taky nic extra. Pak tam bylo, co tam je. Kolik máme kraviček? Tyjo člověče, já to ti neřeknu, já jsem v té živočišně někde pohybu, ale myslím, že tam je něco kolem 300 kusů, si myslím. Mám za to, pokud se nepletu. Je pravda, že možná k vám přijde, přibude 936. Hele, nevím, jako je tady na zkoušce, ale zatím jako mojím něčem nevím, že by tady měla zůstat. A pokud by tady měla být, tak by asi měla obsluha 928, co máme. Pokud by to tak mělo být. Takže tak, no. Hezky, to bylo takový krásný východ, slunce, jak jsem vás půjdu pár fotek na dronu. Natočil jsem pár závěrů pro vás. A teď už je jako hnusně. Vidíte to? Včera jsem přesunul na zimní a ten den potom hned začne sněžit. To je určitě známka toho, že to čekalo na mě až přesunul. Určitě, to je určitě ono. 100%. V jaké fázi příprav na zimu teď u vás v pokudníku jste, hele? Ještě hnojíme, ještě dost práce na orbu, nebo zorát a podobně. No a pak se bude, nevím, postupně se, jako každý rok, postupně se dávat maštiny na dílnu, připravovat je na další sezónu. Takže taková klasika, jako každý rok de facto. Kurník, tady to houpe. Takže taková klasika. Chtěl bych si přijít do Plzeňského kraje z Klizintopolu, hele, jestli myslíš farma Reichhardt, tak možná to v plánu mám, no, něco jsem si domluval s Johnem, že by mě tam mohl vzít. Ale uvidíme, no. Podle počasí a jak se to bude vyvíjet všechno. Taky tam, myslím, byla otázka, proč jsem se rozhodl dělat zemědělství, no, protože táta v tom dělal a já jsem v tom byl odmala, jako veden, dá se říct k tomu vedený a furt se s ním byl v práci, takže asi proto, no, mám to rád, baví mě to. Taky tam byla otázka, jestli už budu mít nový gumy. To nezáleží na mě, opět to záleží na mechanizátorovi, jestli na to bude u peníze, nebo jestli na to jsou prostředky. Jestli se to vyplatí, nevím, uvidíme. Zatím nevím, že bych je teď měl mít. A myslím, že teď ani v dohledné době být nebudu. Takže musím vyžít nějak s tímhleto, s tímhletím. Čau, pozdravíš mě ve vlogu. Čau, to mi hlavě je zdar. Sestí a všechno najednou, kurník. To mi hlavy, já to pak ještě to mrknu.
Už je to na prd, už jsou krátký dny a člověk přijde domů a už je tma. Člověk nic neudělá, nikam nezajede něco vyfotit. Strašný. Když jste v tomhle páně s tady rochním, ty vole. Nemám žádný gumy, vole, furt se s tím akorát pekluju. Kolega tak jeden s tím bojuje, taky nemá obutí a ještě tohle rozmetadlo, kde jsou ty tupláky, no prostě strašně. Strašný. Tak, čau, horba. Vy máte koupeného fast tracka? Ne, je to, jo, je to jenom půjčený, jinak super videa, asi nejlepší v Česku. Díky moc, Vojto. Jak jste se dostal k zemědělství, s jakým traktorem si jezdí jako první? Ale asi doma, nebo pokud myslíš, že jsem jako byl zaměstnaný, tak to byl Crystala 70, klasika. Chtěl bys ze toho na Crystala domů? Hele, klidně, proč ne? Tože si běje nový v podniku, nebo jen na zkoušku? Na zkoušku. Kdybyže máš příležitost dostat nový traktor, tak jako značku. Ale ty jo, podle toho, v jaký výkonový řadě. Pokud by... Ale líbily by se mi klidně Maxum pod case, 6R-ko, 5R-ko, určitě jo, jak tam je, 5R, jo. No, tak to bych určitě nepohodl, T6, T7. Jako tady je široká škála, jako těch strojů, co bych... Jako asi vyložil, nemám jako něco, co bych jako fakt chtěl, ale já jsem vždycky měl blízko ke Gejsovi, ke značce, protože od mala zase v tom vozil, u nás podniku měli Gejsy, ale jako mi se ty Gejsy furt líbí, furt designově se mi líbí. Určitě bych nepohrnul nějakým maximum krásný, nějakou 130, jo. Nebo muselo by to být velký, ale jako 130, ale přece jenom. To je nový stroj, že to je úplně jako, je to lepší než ta 110 vlastně, no. Ach jo, to jde za trest, my nechali tenhle nejhorší kompost, pak se dělal na oračce a to je vždycky nejhorší, co může být, nejradši bych měl betonový hnojiště, tam bych byl za krále. I s tímhle sportu mě obotím. Tam bych byl prostě za machra. Tak. Že tady ne. Jsem rád, že vyjedu. Otevře podsvícení. Hrozně to spotřeba, ani nemluvím, protože člověk tady furt jenom hrabe. Počkat, zavřem. A se stejně nedostanu. Smůla. Jaký traktor podporuješ nejvíce? Suitcase. Asi už si to říkal, ale kolik hektarů obdělává vaše družstvo, kolem 750. Stalo se u vás někdy v podniku, že už vám někdo vybral nádrže nafty nebo něco ukrali, jasný. Jak dlouho se znáte s koupičem, ty vole, 4-5 let asi. To jsou služby, to GCB nedaj půjčený. Máte v plánu nějaký stroj kupanový do práce, ale nevím vůbec. Jak jsi začal s farmařím, bylo to farmingy, nebo tě to bavilo od mala? Hele, bavilo mě to od mala. Jaké pivo preferuješ? Hele, já nejsem žádný extra pivař jako Kubič, ale víceméně já piju co? Piv, jako Kozla si dám, Rebela, Plzeň, Zlatýho Bažanta. Já v tom nejsem jako expert, takže asi nebudu se nějak tady bavit o tom, co jaký pivo je dobrý nebo ne. Baví tě to vůbec, to víš, že jo? Pojďte ta práce nebo by se dá vyzkoušet něco jiného, ale kdyby byla dobrá nabídka, nebo to bych jako zkusil klidně něco jiného. No.
Ukaž na video prosím ovládání Neholanda. Nejsem v Holandu. Dá se uživit práci farmára, jasný. Jaký máš názor na Fenda? Ptal se tě, protože jsi s ním už jezdil. Tak jako Fend, jako soukromík se na to nestěžuje, jako mě se z toho řídilo dobře prostě. Bydlíš sám nebo s přítelkyní? Nemám přítelkyní. Kdy budeš mít bílé tričko velikosti S na skladě? Měla by to být vždycky po dvou týdnech, takže co nejdřív. Budeš to mít na Instagramu. Kolik máte doma hektarů? 20 hektarů polí a 7 hektarů lesa. Jaké máš cíle? Nebo další plány do budoucna? Tyjo, to je dobrá otázka. Člověče, nevím, asi jako... Jestli to myslíš pohled jako YouTube, anebo no, nech to už. Nebo jestli z pohledu jako jinýho, no. Jako, nevím, no. Jako jsou tam nějaký cíle, no, a zatím to je všechno na začátku. Jak se má tvůj New Holland, jak se máš ty, s pozdravím Jirka Němec, taky se zdravím. Ale nevím, já jsem s ním už přes měsíc a něco nejezdil, že nevím, a já jsem, dobře. Co tu jíze ten bahňák, jak se má, dobrý. Když vezmeš všechnu techniku, co jsi řídil, jaký nejlepší stroj, to nevím, člověče. Vyměnil by si Holanda, kdyby ti nabídli něco lepšího, jasný, to by blbec nevzal. Co by si dělal, kdyby neexistoval Zetor? Žil spokojený život. Ne, keca, nevím, to jako to je... Rozmíšel se někde o jiné práci, jasný, vysnívaný traktor, vy máte nový traktor, ne, to je půjčený. Ty jsi v novém podniku, alebo někde na výpomoci, to jsme v našem podniku. Bude vlog z Orby? Určitě asi ne. Na jaký stránce jsi vytvořil logo? Vytvořil mi ho kamarád, bývalý. Ukázal bys svoje studio, ještě to není hotově, že ještě ne. Jak jsi spokojený se svojí prací? O, jde to. Podle farmingu jsem pochopil, to už jsem odpovídá, nechtěl bys... Ne, kolik máš motohodin ročně? Hele, asi kolem 1000 motohodin, no. Tady teď mám nějakých 3200 motohodin. 3205 motohodin. Je dlouho plánuješ pracovat v zemědělství, dokud mě to bude bavit. Jsi se vůbec dostal na natáčení Fadlogu? Hele, byla to inspirace ze zahraničí. Jinak super videa, tak dál. Díky, díky Simone. Kolik uveze tvůj vlek? Jaký vlek? Jaký vlek? Nemám vlek! Jak dlouho máte GCB manipulátor? Hele... 2,7, takže 3 roky, jo. Budou Fadlogy z lesa možná... Není to seriózní otázka, nejsi jako ostatní, kteří si něco hrajou. Viděl jsem to u Fridžiho, si charakter. Uo, díky, díky, díky. Plánuješ nějaké věci na svůj merch, jako čepice, kšotovky a podobně, jasný. Něco bude. Ty vole, už jsou takový, tady jsou furt stejné otázky, furt už jenom. Vše by si dělal, že to na živočišnou, no. Když to jinak nepůjde. Budeš mít TikTok? Ne, rozhodně ne. Rozhodně ne. TikTok ne. Stejně tak kluku skončí. Jako když jsem se říkal, jako, že pro tu srandu bych si ho založil, ale... Asi mi tam nic netáhne, co by mě jako přimělo si ho založit. Já se zatím ne. Tak, očistíme to trošku. Vnitřek hlavně vzít. Tak jsme to dodělali. Jsem fouzdíl v práci, jak to nevadí ničemu. Aspoň se nemusí kvůli pár troškám to jet v pondělí. Pátek hezký. Dáme asi pivo, víme. Tak. Bych si taky mohl udělat svůj škrabku, no jo. Tam mám. Jen si ještě udělat držák nějaký. Tak. Tak šup, šup. Musíme
vyčistit. Takhle ten brne spodek. To nezaházíme. Můžeme pak rovnou to hát takhle od vrchu dojít. Lepší jako vždycky očistit. Dokud to je čerstvý. Že pak to je blbě už hodně. Ulehčíte si hodně při tom finální čištění potom. Tak, jo. No a to jak se nabírá, tady koupčel tady žilína. No. Občas zabagruje, nezbagruje, říci do země, no. Prostě. Tak. Klesky to musíme. A to odděníme. Čistit. Tak. Uj. Hlina tady byl bez toho, no. Ní se moc nechce. Tak. Jak sundáme. Tady trošku je. Tohle ještě čistit nebudem. No, tohle to máme, ale je dobrý. Takhle. Tak. No, pro tenhle fádlo by to bylo všechno. Já doufám, že ti fádlo líbil, jestli jo, tak určitě daj like, odběr, určitě to můžeš sdílet, pokud ti něco zajímá, tak se ptej. Pokud chceš mě podpořit, tak určitě odkaz je dole na PayPal. Pouze kartou jde prostě jakože posílat platba. A u dalšího videa se měj a zdar.